Teď už bych to vyřešil takhle. Na tyhle věci tady máme content creatorku, která je rozhodčí tady těchhle z těch sporů. Takže ta vymyslí nový trest speciálně pro Adeho. Nějak ho potrestáme na streamu za to, že stále odmítá nosit paruku, kterou měl mít celou sérii bez přestávek, tak ho potrestáme. A jestli budeš odmlouvat, další trest vymýšlím já, to teprve bude. ještě jsem chtěl zmínit, už tady máme Sehnyho. Během té minulé hry se objevil teda velký donate, a který znamená, že teda bude nový challenge pro kástry. Challenge pro kástry bude pohádkové kástění a bude to mít na svědomí právě tady Sehny a za ním Skelly. A budou kástit první hru další série, což by mělo být Liquid proti Secret, jestli se nepletu. Takže první hra si teda veme Sehny a Hanka a budou pohádkově vyprávět. Ale právě. Už tady hlavně máme pick, že jo? Výbornost. A už tady toho prošlo docela dost, koukám. Máme tam nějaký bany a hlavně Chena s Tajným a tyjo, Shadow, cože? Shadow Demon se dokonce, jak je to možný? Já mám pocit, že to Valve má nějaký zabagovaný, tyjo. Shadow Demon se ještě hraje, jo? Jo, to jo, dobrý, tak já jsem tu kartu spálil, tyjo, to mě trochu mrzí, tyjo, teďka. Dobře, no, je tam Tiny, je tam Chen. Enčka teda znovu neprošla, tak to by mělo teda znamenat, že by OG měli znovu prohrát. Ano, podle. Je to jasné, Hanka říká, že to je jasné, takže OG vlastně prohráli už nyní. Mají teda náhradu v podobě Chena, což je taková horší Enčka. Sand King. Sand King, já jsem si říkal, jak na to zareaguješ ty. No jo, Senda já rád spamuju, já jsem Dirty Sand King spammer. Takže s tím nemám absolutně problém a těším se na to. Máme tady nějaký pískoviště, že bysme ti dali za úkol Sand King cosplay? Ne, bohužel ne. Sakra. Tady nemůže být i čtyřka, hádám. Já bych mu nevěřil, on to říkal tak, jako kdyby... Můžeme se zkusit zeptat, třeba content creatoři na ještě stihnou objednat kubík písku a ještě bysme něco vymysleli třeba. To je moje parketa, ale tady nemám žádné dodavatele, bohužel. Máme dál, ještě to Sand Kinga vylovím. Chlape, já vůbec nevím, kam to mám dávat, abych se přiznal. Já Sand Kinga bych dal na ofku a... Sand Kinga trefím, jako jedinýho asi tak. Cože co? Sand Kinga asi trefím jako jedinýho. A Shadow Demona si myslím, že ten bude spíš na saveku. A to si tam dal... Shadow Demona mám ještě tady. A to je offlinka, ten Tiny. Jako čtyřka. Ale teda nevím, může to být asi mid. To by mohlo jít kamkoliv. Tam bych jako Tinyho bych asi nechal tak, jak je. Shadow Demona, jo, na sejvku k Radiantům. Já to cítím, dá ten mate, hele, s tím najdem, teda ten tam přijde. Je to možný, ale ten je v tomhle dost... Já versitální, já jeho neříkám, že není. Takže... Já jenom chci předvídat, abych potom zase neměl pravdu, teda. A ještě ten Chen, máme někdo toho Chena? Chen bude asi na pětku, ne? Chen, jo, na pětku, byl určitě No-Tail Hero. A ten by měl být teda na sejvce u Dairu. A nebo to bude typický carry mid Chen, jo. I to by se mohlo stát samozřejmě. Jako tohleto internationalist má fakt jako schopnost překvapit člověka, si myslím. Takže určitě. Už jenom mě jako třeba překvapilo ten Shadow Demon, jakože se objevil. Já jsem vyloženě minulý pick jsem říkal, že už ho neuvidíme, jako tohleto jajko. No on v chatu se trošku diví tím, že se divíme, že tam je Shadow Demon. My se divíme kvůli tomu, že stále nějak se nedokáže dostat z té banovací fáze. Dobře, včera toho bylo docela dost, ale dneska byl zabanovaný jste pokaždé. Takže spíš kvůli tomu, že jsme překvapení, že není zabanovaný, protože je to jeden z těch nejsilnějších hrdinů a nejpikovanějších momentálně. Přesně, mluvili jsme o tom, jak silný je, jak dokáže všechno i vařit. No. Takže tady uvidíme víc, no. Tak asi se tam dostal z důsledku toho, že vlastně je ta vyspa s tou Enčkou. Takže dva bany vlastně mimo. Tady mám právě připravený. Speciálně tyhle ty dvě kartičky mám vyřazený ze slosování. To asi neuspějou, no, v téhle sérii. Já jsem zvědavý teda na ten Secret, no, taky jako bude, ten jim to znovu nedají, já mám si, i ten Brisel bude zabanovaný. No, protože Void jako... Nyx tam je, že jo, Lifestealer. A Void a Spectra. Sehny, vy jako Hippos jste Sand Kinga si docela střídali v průběhu času jak na ovce, tak na čtyřce. V jaké fázi je teď Sand King? Je to spíš offlinkář nebo spíš právě ta čtyřková pozice?
Já si myslím, že je to spíš offlinkář, upřímně, protože bych řekl, že na čtyřku jsou mnohem silnější hrdinové než Sand King. A třeba pro Sand Kinga je dost jakože těžký, když prostě dostane špatnou linku, nějaký proti sobě magíny, juggernauty a tohle z toho, tak ten Sand King tam leda tak nafídí a nic tam neudělá. Mm. A on jakože podle mě potřebuje mít i trošku dobrý start, aby potom dokázal rozfarmit třeba. Mm. A je to tak furt, no. je to furt ten případ, že Sand King se jezdí vložně na ty Veily into Blink Dagger, nebo se ještě, já nevím, objevují i nějaké Greavesy nebo něco takového, co ještě bylo před těma nerfama, které dostal? Moc často jsem to neviděl, ale je to určitě jako dobrá možnost, na kterou se dá jít. Musíš mít core Sand Kinga, aby mělo smysl dělat Greavesy. Mm-hmm. Support Sand King, Greavesy. Tak OG to chce zachránit ogrem, na kterém jde alchymista. OG Alchemist, to je už stará dobrá klasika, teda. Ale přemýšlím, bude to Thompson Alchemist? Asi právě myslím, že spíš Anu bych jako, typoval. Dávalo by to smysl spíš pro Anu, no, taková ta role, co rozfarmí. Spíš na Kerry? A tak asi ještě uvidíme. Jakiro. Myslím, že mohl by si jenom prohodit tamhle Jakira druhou hlavu, abychom měli to, abychom to prostřídali. Děkuji ti, skilly. Já si myslím, že tam bylo moc dlouho. Rozumím, jinak jsem tam celý rozohnil z toho. Je tam takový ten klasický hnus, kdy ten tým vybanuje AAčko a hnedka na to veme alchymistu. Jo, to se nikdy předtím nestalo, to je pravda. Hmm. To je novinka. Sand King THDčko? Minulý to VG bylo opačně, že oni vzali alchymistu a zabanovali. Hmm. Zabanovali AA. Bude jak důležité, aby alchymista, až bude dělat radianci, vypínala radianci během toho, co má disruption. Protože to se tady AD rozčiloval teda významně a cechy ještě víc se potom rozčiloval, jak nejsou lidi schopni vypínat radianci v disruption. Tak to je jedině správný teďka, konečně. Teďka lidi, až se přepne kamera, tak budou fascinovaný. Na téhle hře mimochodem vidět jako docela silný aspekt second picku, protože v druhé fázi vlastně OG mělo šanci zabanovat dva country na Alcheho a potom hned mohli toho Alcheho rovnou piknout. Takže to je jedna z mála věcí, kromě toho last picku, kdy je second pick fakt dobrý, když se toho dokáže využít. Mm-hmm. Docela scum move bych řekl. Teda musím říct, že furt nevidím toho Kotla, Clockworka a Ursu, teda jako nechci plašit, ale... No a je tam mimochodem teda Dark Seer, aby jsme neopomněli Dark Seera. Jo, druhý pick na celém turnaji. Doteď jsme ho spíš neviděli, ale v kombinaci s Tynim i s Alchemistou se mi strašně líbí, to předtím ta čela bude mít obrovský impact v obou dvou případech. No. Či jakmile Alchemista bude mít nějaký rozumnější začátek a bude pobíhat s Ion Shellu a ještě radiancí na sobě, tak to bude dost nepříjemný. A třeba pro hrdiny, jako je Shadow Demon nebo Jakiro, kteří nejsou zas tak tenky, tak to bude bolet obrovsky teda. Já si teď jako úplně nejsem jistý, kdo tam bude dělat prostor pro toho alchymistu, jestli teda jako je to něčí job, že Dark Seer ten se radši jakože zahrabe na té offlince, pušuje si tam linku. Mm. A když se třeba PSG rozhodne prostě, že hele chlapi jdeme alchymu vzít jungly, tak nejsem si jistý, co tam třeba level 8 Dark Seer udělá. Ale tak uvidíme. Tak hádám, že tam budou zkoušet něco jako Tiny s Chenem budou chodit po mapě házet kentaury, stunovat a něco takového asi. Že aspoň přesto se pokusí udělat nějaký prostor, teď teda otázka, co budou schopni zabít, no. Líbí se mi, jak nám roste kupka použitých karet. Jako je zase vidět, že prostě se to hezky obměňuje, no. Je tam Sven, toho jsme taky chvilku neviděli, když teda začátek mainstage mělo hodně silný, ten byl ve většině hrách. Protože Sven má opravdu tu výhodu, že v tom team fightu dokáže jako vydržet podstatně dlouho. Jakože přemýšlel jsem přesně o tom Voidovi, že, u kterého bylo řečený, že prostě jakmile hodí tu svoji bublinu, no tak vlastně tím jako udělal tu svoji práci. Mm. A ten Sven prostě zapne si ulty a pobíhává tam, dokud buď není všechno mrtvý, nebo... Dragonite. To je... Já si myslím, že ať půjde alchymista kamkoliv, tak bude mít těžkou linku. Jako Dragonite jako na midlu si myslím, že toho docela zničí a i kdyby šel proti Sand Kingovi a jedno jestli to byl Jakiro nebo Shadow Demon v obou dvou případech je to těžká linka pro ně. Tak hoď tam mid. A ty hlavně v určitou fázi můžeš toho Svena s Cleavem nechat solo proti Seerovi.
Když tír skipuje, jak je to pro ně úplně easy, když ne, tak se to taky dá. A ten support má potom čas pressurovat ještě víc toho alchymistu. Spirit Breaker? Space Cow, to je... Okay, to je ty Nynamiru. To bude tajné mi, co? Zajímavé, který... dobře, to je ta věc, kterou bych úplně očekával, že to nakonec až takhle prohodí. A proto zrovna Spirit Breaker, co tady bude dělat Spirit Breaker? Ne, tak nejsou to tak... No, Alche potřebuje Space, je to Space Cow, je to jednoduchý. Aha, jo, dobře, takže zajistí Space. I see, ale otázka, že jako na koho naběhne, že jo, když se to člověk tak zamyslí, tak ten Jakiro samozřejmě slabý cíl, a ten Shadow, ten se hodí do toho, do bubliny sám a... Ale v tomhle mě picky OG fascinují, že dokážou udělat něco takového jako Last Pick Spirit Breaker, tyjo, kdo by to býval čekal, činou většinou si necháváš ty next level picky, pro které si tam připravuješ celou dobu ten space a pak najednou prostě přijde Space Cow. Možná nám prostě ukážou, jak je to next level. Ale jo, ale jako. Takhle jo, třeba proti Svenovi je to cool, protože Sven si zapne BKbo a pak tam bude Spirit Breaker, který ho bude bešovat i přes BKbo, ultina jde přes BKbo, takže to kajtění Svena bude v tomhle ultra jednoduché, jo, takže ono jako není s tím... Je pravda, že ten movement aura, že jo, která prostě zajistí zase další level toho kajtění. A vůbec Dark Seal Spirit Breaker je jako solidní kombičko, na lince hodně nepříjemné. Tohle je věc, co OG jakože dělají rádi už delší dobu, že si v první fázi vemou hrdinu, který může být jak support, tak mid. A něco jako, dokonce hráli Shadow Demona na midu, Lina, Tiny a takhle, a potom na ten poslední pick se rozhodnou, jak tak to pošlou. Zkusíme rychle. OG. Okay. OG. Jak je OG? Já půjdu proti proudu. Takže dobře, super, já si myslím, že aspoň řekneš ten díl, ale OK, v pohodě, takže předáváme to našim úžasným kástrům. Je Proud. A nazdar, Dane. Ahoj. Včera jsme úžasný, jsem počul na paneli, to je jako celku dobrá zpráva, popravdě. Oni pijou od rána, takže to jedno. Jo, vlastně, hlavně, jo, tak to je samozřejmá věc. Každopádně, my vás tu všetkých vítáme teda pre druhej hre, tejto Winner Bracket série mezi týmom PSG a mezi týmom OG. Mali jsme tam úplně krátku pauzičku, ale už do toho pojdeme predtým, ako začneme, Dane. Čo je tvoj prediction podľa tohoto daného piku? Podle srdíčka to dám na OG. Na OG, jo. Srdiečko je na mieste. Je tam na mieste to srdiečko. Ja si myslím, že OG, alebo teda takisto dúfam v to, že budeme mať nejakú tú poriadnu BO3. Konečne, že si to teda vždycky říkáme a nikdy to nevyšlo ešte. Takže zatiaľ ako to vyzerá na samé 2-0, každopádne tu je celku zaujímavý smoke hodený už in-game. Takže sa poďme presunúť do hry a poďme si užiť tú druhú hru, kde uvidíme Anoho Alchemistu. Tam jako Anno Alchemist by mohol byť celku jeden z tých tučných alchemistov a predsa ako sme sa Dane bavili ešte predtým, tak táto hra má potenciál na toho mať kľudne 20 minút, alebo môže byť kľudne 80 minútovka. Jak to som udial Aghanim skrytama, tak stejne ten high ground nevylezol, to už je vyskoušený. Takže uvidíme. FYO position for Jakiro k tomu ešte. Bych sa ani nedivil, kdyby ten alchemista mu ten Aghanim tady dal fakt hodne brzo tomu Topsonu. Je to fakt strong, jakože všichni to ví, je to OP, je to broken, myslím, že to je taktika. Takže tam bude klidně nějaký AC a hnedka pak Aghanim, prostě BKB a AC Aghanim pro Topsona. Něco takového. Mohli by to vyrašovat jako teoreticky, tady by to mohlo být celku huge. Každopádně na vrchu teda bude začínat FY na tom jeho úplně signature. Position 4 Jakirovi, ktorého nehrá viac menej nikto iný, akurát on na ten position 4 väčšina týmov. Keď už ho náhodou piknú, tak to je väčšinou na position 5, alebo teda mid 1, teoreticky na mid, ale tu už máme dole nejaký ten pokus o ukradnutie minimálne tých rún, každopádne obidve zobere nakoniec Ana, ten potrebuje proste samozrejme tie bonusové goldy z toho, takže dve runy pre jeden tým, dve runy pre druhý, no a Dane, čo si myslíš o tom Spirit Breakerovi v tejto samotnej hre, ako ten Spirit Breaker, ten tam prišiel out of nowhere. A jako bude mať samozrejme aspoň do BKBčka ten Nether Strike, ale... Jako je to tak, jak říkal Sehny, je to prostě Space Cow, Alche potřebuje Space, je to dobrý s Dark Seedem. Je to kontrol do BKBa, to se vždycky hodí proti Svenovi v tom fightu. Se dá BKB, ty mu dá žlutý lockdown, než ho na takové 3 sekundy s nějakým tím Lucky Bashem a... Je to Space Cow prostě, no. Ten pick Spirit Breaker, nikdo by to asi nečekal, ale... Anything can happen.
Ana na vrchu s No-Tailom. Tam možno No-Tail bude prostě v problémoch, Chalice, ale má na prvom leveli Caustic Final, který by aj tak mal podle mě stačit na to, aby No-Taila zabili. FY bude mať za 2 sekundy další Dual Bread a myslím, že No-Tail už vie, čo tam teraz bude čakať. Už tam prichádza ten Dual Bread a ešte chce, aby to bolo aspoň minimálne vyšerované, aby nemal ten Chalice láziť nakoniec. Tam nebude úplne zase taký obrovský obnos goldov, ale stále je to First Blood pre tým PSG LGD. Hlavně nemá nic ani nic nedonesl, donesl, možná Kvelinu mu donesl a nový, nejsem si jistý, a to je všechno. Jo, Kvelinu mu donesl těsně před tým, každopádně Ana tam zatím minimálně 6 lází do hlady na je. Dead. Sebastian vybraný, 2-0 PSG LGD. A teďkom ten Alchale bude free farmy, kdybych hádal, jakož Chalice FI odportil a Chalice tam bude solo, nemá sentrinku, a ani jeden z týmu nemá sentrinku, takže OK. Já dám, že tam tradenou farm, nechají to Alcho free farmit prostě. Tu máme, ten pěkně. Ten jde stakovat small camp. Pěkné fotečky už popované non-stop dole. A top sun, step, jo, každý má to svoje. Každý má tu svoju fotečku, kterou jsme tam mali. Každopádně Ana by tu vrchnou linku a jsem chcel povedat, že by to mal celku udržovat, ale nakonec se tam povede samozřejmě pushovat proti tomu Chalicovému Sandkingovi, který už má Sandstormu, takisto to Caustic finály, takže tam jako Ana má dokonce level 2 na tom Grievous Greedě, čo je celkově jako zajímavé. Většinou vidíme maximálně toho acidu pred tým, ako je ten Gilvers Grid, ale ukázalo nám tam takisto výha už pri Team Liquid včerajšej sérii, že to maxovanie Gilvers Gridu sa niekedy oplatí a Grid is je good. Niekedy good. Grid is always good. Always good. Dopadne ten Darkseer, ten, o tom sme sa úplne dané ešte nebavili. Tam je samozrejme to kombičko spolu s tým Spirit Breakerom, ktoré bolo, čo ja viem, a pred, povedzme, to bolo pol roka dozadu, to bolo úplne ultimátne, to duo combo, kedy proste ten speednutý Spirit Breaker tesne pred tým, ako doletí na nejaký ten target, dokáže dať neskutočný damage FI dole, ale prerotoval, už nebude chceť zdržovať tým pádu ten vrchný push pre Alchemistu, ten by tam mal mať viac menej fričko, má tam síce proti sebe toho Chalice'ovo Sandkinga, ale stále si myslím, že ten nedokáže úplne zas tak shutdownuť. No, samotného Alchemistu Jerex dole problémoch, tam ho X-Nova ale stakuje jeden stak za druhým. Jerex stihol ale odísť preč, no a X-Nova nemal manu na to, aby ho mohol schovať, aby tomu mohol nejak zabrániť. Jako zajímavá taktika od LG, většinou vidíme, že ty týmy se snaží shutdownout toho Alcheho, co nejvíc klidně OG, teda EG tam poslali trojku na něho a tak. A tady se rozhodli prostě securenout fan Svenovi a nechat Alcheho free farmit. Takže Sven nějaká rychlá midaska BKB a prostě, že ho asi ve fightu s BKB zničí. Vyšel seedou. Seb dole nebude mať vôbec, ale vôbec jednoduchý time. Tam... No, tady to spod viešku na vide, ale to je v pohode. Nič veľké sa tam nestalo, nakoniec na vide tam ako Dragonite proti Tyrimu. To asi tam, nejde zabít, no tam to by som asi nemá úplne čo veľké vzniknúť. Aké Topson je akoby veľmi agresívny mid hráč, ktorý ako tam väčšinou fakt ako forsuje nejaké tie pokusy o nejaký ten solo kill a podľa mňa teraz si tam skúsia kluci ešte zabojovať o tú vrchnú runu, ale nakoniec to zabezpečil dole Jerex, ktorý je stále level 1, ale má aspoň nejaký ten double damage hodený. Na vrchu už tam je Ana spolu s No-Tailom pri farmení tých stackov. Chalice tam nemá teraz Sandstormu ready, aby to tam mohli vyfarmiť. Ana tam teda tým farmy veľmi, veľmi efektívne, už tam prichádza dokonca, ale ten Burostrike by mu to trošičku zdržal, no ale Ana, ten už má Bracer, Souring pripravený, už tam má ten svoj build jednoznačne naznačený, úplne klasicky, má tam tú svoju fejsku into rádlo, ale teraz tam bojujú o ten lázy nakoniec. Ana mal rýchlejšiu animačku a získal nakoniec ten kill, bude mať trojkový Grievous Greed, takže ako sme povedali, greed is good a Ana, ten nás počúval zas a znova dané. On nemá ale nastakovaný les vůbec, což je docela škoda. Jo, ok, Darkseer už tam ale nastakuje jeden a to možná si vyfarmí on sám, aby trošičku comebacknul do té hry, jak si říkal, tak to bude mít hodně těžký. Přeci jen proti němu hraju triplu, takže za věžku nemůže. Za 5 sekund se budu spavnout, za 2 sekundy se budu spavnout ty bounty runy, tam to zabezpečí Jerex minimálně tým jedným agresivním chargem a na vrchu. Nakonec budu mať len no, nakonec dve runy, ok, nakonec majú dve runy. Je to even tak good, asi pro Alcho vždycky. No, tam ako samozrejme by tam mohol prísť nejaký lepší trade-off ešte teoreticky, ale toto im vyhovuje viac než dosť. Teraz uvidíme, koľko lazy to tam bude z toho mať Ana, pretože tam je predsa len trojkový Sandstorm a dvojkový Acid a myslím si, že Ana z toho moc nemal popravde. Že predsa len ten Sandstorm, ten sa ako nezdá, ale to je neskutočný damage, čo tam má Ana. Ten bude mať ale po tejto wave, ktorá už tam má pod tou vežou, takisto aj level 6, takže
už bude ten alchemist viadmený alchemistom. Jo, už je nezabitelný takzvaně, pokud nemáš Ačko. Thompson ale dole prerotoval, chcel tam prekvapit hlavně Ameho, ten ale to pekně odhadol, odišiel velmi rýchlo preč. No a tým pádom celý tento Thompsonov move bol viac menej úplne zbytočný, aj keď tam jakoby to načasoval tak pekne, že sa teraz vráti okolo tej šestkovej runy. No. A uvidíme, či bude unlucky, či sa to spavne na tej topovej linky. Potrebuje, aby sa mu spavla, no, aby mohol defnúť ten mid. A je unlucky. Jelusky sa spavne na tom Jelusky, tope. Ale hlavne s DK formou, což je hodne strong. No, Noutil tam prerotoval na ten middle, tam je ten Wild Wing Ripper momentálne, ktorý to tým tornádom zdrží celku dobre, tam je dvojkový toz od Thompsona, ale Somnus ten si tam teraz nájde aj tie Illus runy, ktoré, o ktorých si hovoril, a tá midová väža, tá bude celku problémoch, napriek tomu, že tam síce už padol ten katapult, Thompson si ho tam pekne vyfarmil, tak Ame dole získava kill na Jerexovi, ten sa tam ako... Videl si to, jak portil? Nevšimol som si, ako portil, ale asi som to ani nechcel vidieť. No, nechtel, nechtel. Dostal stun, vlastně jenom umřel prostě, bo portil jak šašek. Tak, tak bohužel to Jerex se stalo, on si chcel podle mě jít doplnit manu, to bylo samozřejmě calculated dole, ale mezi tím vzniká další kill, Sebastian bude vybraný. Tam sice beží ještě Jerex, ale ten se podle mě rozhodně nakonec backnout, ne, nakonec bude bežet až za tými supportami. Tam jako bol samozrejme Thompson ešte na tej ceste, no ale nám ide. Tam už má maybe ready dva Bracery a veľkú vantku. Tam už je viac menej ten Dragonite úplne nezabiteľný Thompson. Tam si sa teraz ešte vyhodí, ale nič veľké sa tam úplne nedieje. No a im pádom tu budeme mať taký ten trading farmy viac menej. A Ana, ten už sa presunul k farmeniu tých stakov, o ktorých si hovoril predtým, ten, čo tam pripravil Seb, tak ten to necháva čisto Anovi. A ten tam minimálne môže vyfarmiť tie dva double stacky, ktoré tam má pripravené, a preneká tú vrchnú linku zatiaľ Noutailovi teda, ktorý nieko popravde s tým Chenom neberefituje úplne tak dobre ako z tej linky, a možno by to mohli nechať skôr aj tomu Spirit Breakerovi, čo myslíš? Taký aktu určite potreboval ten Spirit Breaker, no, ale hádam, že chce hrať furt dole, aby tam prostě forcoval ty supporty, Sven tam nemůže být solo. No už tam na vrchu prikáda Chalice spolu s FYom, tam je jednotkový ISP, a Chalice už má dokonca Veily dostávané, Noutail. Skúsi odportiť domov, tomu nevíde, aj keď ako tam nebol zase taký dlý timer, ale bohužiaľ ten damage, ten magic damage do toho Veilu je teraz poznať neskutočným spôsobom. Thompson skúsi raz, konečne mu vyšlo zobrať aspoň nejakú tú runu. Pomocou tohoto sa mu to nakoniec podarilo získať double damage. Bude mať Thompson k dispozícii. Zatiaľ ale každopádne v 8 minúte 5-1 na killy pre tým PSG LGD. Sven Midaska, DK taký jeden Midasku, takže asi secureou ten late game, kdyby náhodou. Oni asi ví, že proste sa fakt bude ťažko pušovať. No, táto hra cez tie dve midasky by fakt ako mala potenciál byť celku dlhá. Konečne sa podarilo OG ale získať spodný kill. Využili už toho Spirit Breakera spolu s tým Ion Shellom na to, aby tam zabili aspoň toho Position 5 supporta na X-Novovi. Takže aspoň nejaké goldy pre OG a nejaký ten space samozrejme aj pre Anu, ktorý farmy už nezadržateľne, už mu dokonca chýba iba viac menej 600 goldov na to, aby mal ready úplne, ale úplne celý sacred relic. To by mohlo byť 10-minútový rádlo, když vezmou šikovne nejak ty bountinky. To mu dá tak 500 goldů, záleží kolik jich vezmou, kolik ten jenom tím kontestne, jelikož mají hodně stunu. Chalice tam teraz ide vyblokovať ďalší ten camp, dostáva ale charge, ktorý bol zrušený ten charge na mide, to je celku veľká smola, pretože tam na ňo nemali vision a počítali podľa mňa s tým chargeom, tam ale Chalice nebude mať budou strach, že ďalších 7 sekúnd je tam ale ich znova spolu s Maybeam, aby to tam celé zdržali, no a tým pádom PSG LGD môžu možno pušovať na mide. To je trošku úplne netradičný build na tom Jakirovi UFI, kde väčšinou fakt vidíme ten Ice Pad spolu s Dualbertom a iba jednotkový Liquid Fire, ale nakoniec sú má dvojkový Liquid Fire, pretože si podľa mňa uvedomuje, že spolu s tým Dragonite'om dostávame sa. Majú potenciál na to pušovanie tých veží. Jerex teraz ale dostal veľmi crucial surge na to, aby sa dostal z takýchto obrovských problémov. Ale musí sa čo nejrychle healnúť, aby mohol týmu pomôcť na tých bountinkách. Ten Alche to potrebuje. Bude mi z toho to rádlo za 10 minút, to je hodne rýchly. To je ako na nový výkon, ktorý vidíme veľmi radi. Chceme, aby táto BO3 bola samozrejme zaujímavá, aby nám ponúkla nejaké tie obrovské teamfighty. Ako sme sa bavili o tom, tak ten obrovský power spike budú mať hlavne, keď bude mať aj ten Tiny, ten Aghanim, ktorý by mohol dostať od neho na vrchu. Teraz ale Chalice, pekný double stuning do toho Epicenter, ten nemajú ako zrušiť. Noutail, ten je 100% mŕtvy, ale Bountiny nakoniec získali aspoň 3, ak sa nemýlim, 2. Tady tam nakonec získali spodné, vrchnú jednu zobral Seb teda. Takže asi dve. A Thompson, dve, ne, Ana mal ešte jednu. Ana mal ešte, jo, aha. Jo, takže tak tri runy. Takže tri runy boli pre OG, stalo ich to viac menej Noutaila na tom pozíčom to Pajčanovi. A hlavne Epi, víš to, hlavne proste on použil, vejsnul Epi, ne že vejsnul, ale dal to na supporta pětkovýho, ktorý nemá nevr.
Krádlo už tam je ready teda v 10. čo je veľmi dobrý timing, dokonca Ana už ide s tým surgeom na ten mid, kde má sice ešte ready na svoj unstable concoction, ale teraz dostane full kombičko do toho, ale nemá maybe manu, teraz môže si samozrejme ešte popnúť nejakú tú jeho styku, ale ten stúník odáme ho, ten prišiel teraz out of nowhere, maybe je veľmi low, už používal aj tú styku, nakonec to bude kill pre Thompsona, Ana ale pokračuje ďalej, ničí tvár týmu BSG a FY sa tu môže schovávať koľko len chce, ale ako ja rád hovorím, ani matka Teresa by ho momentálne z tejto situácie nemohla vykúpiť. Tam bude piatý kill predtým OG a začínajú rulovať brutálne v tom prechode. To je presne ten Alche v 10. minúte, co má rádlo, no. Co po tebe rozběhne, dostane strel, dostane Iron Shell a nezabiješ ho v té ultině. Tam není, jako nemáš Vessel, nemáš Ačko. Ale mega pěkný stun od Svena, nevím, jestli on neměl jakože ulti, že to nešel komitnout, bo kdyby tam hitnul dvakrát hitnul. Jestli proto ti Svenové to ulti používají hodně na farm, na cooldown basically, takže... On sú tam popravde vyfarmené dosť tie stacky, ktoré tam aj, že je dosť možné, že to mal na kolone, že je tam akurát proste vyfarmoval nejaký ten stack, ale každopádne OG využili veľmi pekne to 10 minútové rádlo a Ana neprestáva farmiť absolútne vôbec, už tam farmiť ďalší ancient stack, ktorý ešte bude môcť staknúť ďalej, by the way. To asi nebude, on by to nevyfarmil, by sme mu spawnili tí healovací. No jasne, ale že nakoniec vyfarmí aspoň tie, ktoré môže vyfarmiť na mide, ale máme ďalší pokus o to už konečne dopušovať tú midovú väžu, tentokrát už tam není glyph a myslím, že ten liquid fire pomocou toho maybe od Dragonite už tú väžu finally zničí. Takže tier 1 väža, tá najdôležitejšia, je pušnutá od PSG LGD, ktorí by mali mať jednoznačne výhodu na push, pretože nielen, že majú Jakira, ale majú k tomu ešte aj toho Dragonite, takže každý ten timing toho draka bude vcelku veľký. Ten drak sa docela zasek na chvíľku, takže... Maybe už má tu Midasku ready, Ame takisto. Už tam dokonca má viac menej goldy na to, aby mal celý Echo Saber, takže je fakt vidieť, že PSG LGD a sa rozhodli tradenúť viac menej toho free farmujúceho alchemistu za to, že majú dve midasky na tých dvoch kóroch a budú chceť minimálne aspoň proste nejak mečovať ten farming speed, ktorý samozrejme ten alchemist má brutálne, ale brutálne zvýšený pomocou toho Grievous Greedu. Tak im bude vyhovovať to, že Chalice jede ten Vessel, takže oni nebudou mít jak rozjet fight, protože díka na dekáčku bude za dlouho, díka na Svenovi taky bude za dlouho, prostě nebudou mít ani jednu díku, nemají to jak rozjet, jako jo, bude mít Vessel. Ale Alchem má ulti, kterým si zhodí jeden Vessel, pak má VK, s kterým si zhodí druhý Vessel. Hádám, že by mohl být v pohodě proti tomu. A na level 13 on fakt mu chýba 7 kill do toho, aby dofarmil úplně celé BKB, čo jako v 13. minutě večer se kontrálko. Dneska například jsme viděli, kde viac menej paparazzi u Twitchi Gaming. F za neho, prosím. No, to som videl, vypadol, no. To tak mal v 15. viac menej to rádlo dostávané a to tam malé nejaké tie stacky urobené a tuto to PSG LGD sa rozhodli viac menej hrať úplne inak ako Team Secret dneska proti tomu Alchemistovi. Nezdržali mu tú farmu, ten má ale tým pádom 10 sekundové BKB a rádlo 13. minúte 40. sekunde, ešte sa mu to samozrejme teraz bude nejakých tých 15 sekúnd nosiť. Myslím, že okolo 13. sekundy a 59. sekundy by sa na mide, to si stuní. FY dostane ešte unstable concoction, easiest kill of Ana's life, do toho ešte Jarax pribehne rovno do toho Chalice. On zmačne to BKB hnedka a to je prekvapko jak svinia. Toto je celku problém, máme ho tam síce peknú kraja, ale FY tam sa dokonca ešte musel buybackovať a padne hneď instantne potom, Dobson už bere double kill a Ame musí utekať rýchlosťou svetla, pretože tam už na ňo a načaržuje ďalší stúniček, toto je obrovský fight pre Team OG, ktorí totálne, ale totálne zdevastovali celú skvadru PSG LGD, jediný, ktorý sa viac menej ani nezúčastnil toho fightu, bol práve Maybeho Dragonite, dvakrát tam umrel ten Jakiro a to je 6000-ový gold lead v 14. minúte a Ana, ale to ten jeho timing. Oh, ale toto je fakt the next level play, jak říkaj, protože on to tam nabejtil, on tam běžel, věděl, že mu letí to BKB, on to začal kástit a jak to dokásil, jak mu došlo to BKB, zmáčknul to a ten fight se úplně otočil, že? Kdyby věděli, že má BKB, tak to vůbec nekomití, ale toto jsou ty TI plays. Toto sú Aničkové pleje, ktoré máme tak radi, tieho timingy, tie sú úplne na inej úrovni, no a Roshan, ten sa rozpadáva rýchlosťou svetla, tam nepotrebujú ani Dekáčko nemá ani formu, nemá formu Dekáčko, to není hrdina bez toho. Ide si zobrať aspoň teda tú Midasku, každopádne Roshan teda pôjde pre Team OG, Ana si im padnul i Kurir, by the way, v tom fightu, to som sa ani nevšiml, neviem kto ho dal, jestli to psal nejakým 3 grepem, nebo... Něčím takovým. On nahoře ještě Bountinka, Alche. Alche je hodně happy. No, tam ještě k tomu mali tři ty runy.
Jo, mali tri tie runy nakoniec teraz. Jelen jednu jedinú mal X znova napriek tomu. A to mali Rošie ešte kromu. Jo, no. Napriek tomu, že tam mali viac menej ešte toho Rošana, Seb sa už dostal úplne z najhoršieho pomocou toho fightu, si myslím, pretože tam už má húdku dostávanú, má dokonca regen ešte ušetrený. No a Topson, ten potrebuje teraz dofarmiť 200 goldov na to, aby mal ten blink deck, aby mali ten veľký opening, aby mohli skákať hlavne Jakira kľudne s tým X novým Shadow Demonom vzadu teraz, ale PSGLGD pripravujú možno nejaký ten pokus na mide. Chalice má ready dostávaný Spirit Vessel, má tam takisto samozrejme tie Veily, ale nemá tam ani jeden charge a nebudú mať ako zastaviť toho Anoho Alchemistu, ktorý nielenže pred malou chvíľkou dofarmil viac menej to BKB a už má ale 3 čtvrťku Kirasu dané. Tak ako to sa fakt nedá, za minútu to má ten Kiras, dá viežičku, last hit, dá dvie wavky, to je Alche. Už mu chybí basically jenom plate mail. Tam ako keď si dáme gold per minute, tak už máme v 16. minúte 1002 gold per minute momentálne na Anovi. To je farma, ktorú vidíme väčšinou na konci tabulky, alebo teraz, ale fakt nechali PSGLGD Anovi free farm a myslím, že sa im to celku začína no, ako pomstievať. Jak som říkal na začiatku, že to je zvláštny strat, proste do Alchovo nechať farmiť na tý savece, že to tradeneš za to svoje keríčko, ale so far not so good. Chalice si veľa mňa uvedomuje, že ho tam ani nemusí stunovať dole, vybraný medzi tým X-om a takisto tam je maybe v problémoch. Nemá sa ho ďaleko dostať, má síce ešte nejaký ten port, ale Jerex ten mu skočí rovno za tú jeho prdelku, skúsi mu tam ešte zachrániť takisto aj FY. Trošku času mu získal pomocou toho trojkového icepadu, ale myslím, že Topson je ešte pripravený pomocou tej digi, takisto fajti ďalej. Maybe je vypnutý, FY tam skúsil hodiť ešte aj to účko, Chalice tam dokonca doportil, ale nemá čo to, tam čo spraviť. On bez tej digi je úplne nulový, by som povedal. Sven, kásti tam ten stun. Tam Ana skúsi podľa mňa teraz Ameho zničiť, ak sa k nemu dostane, tak by to mohlo prísť, ale nakoniec je tam vyblokovaný tými creepami od toho Neměl tejla. Faceku ready, on neměl faceku ready. To bola trochu, Jerek to tam ale ešte nabejte, on nemá ale účko pripravené, že už nemá ako zdržať, tam ale medzi tými X-om a prišiel viac menej Ame mu na pomoc, Jerex bude pravdepodobne vytradovaný. Ale tam Ana ešte chce fightiť ďalej, on má stále Aegis, má stále to BKB zastunovaný. Je tam chudák Notail, ktorý padne pravdepodobne na ten Sandstorm damage po toto kastu finále. Ame pôjde ale dole a myslím, že Ana ten môže nezastaviteľne pokračovať ďalej nakoniec, ale tam je ešte Chalice pripravený, mohol by zabiť Horcky Topsona, mal tam už konečne nejaký ten Spirit Vessel Charge Seb, ale bere ďalší kill na Ignovi a tá jedna vôľa, ktorú tam, ktorá tam je hodená, myslím, že bude prvá možno v tejto hre, taká nejaká veľká, bude znamenať ďalší kill, Chalice bude dole, Ana jednou stratil Aegis. Buyback. Ale teraz tam príde od toho Shadow Demona buyback, potrebujú podľa mňa ten slow catcher na to, aby tam skúsili Janu možno zabiť, ten nemá BKB pripravené, ale je tam Topson ready, aby zničil maybe ho totálne. Toto neodhadli podľa mňa zase PSGLGD dobre, potom ako tam ostali, potom Aegis si mysleli, že by mohli zaísť. A oni buybackoval kvôli toho, aby mohol dať, aby bol schopný dať ten slow catcher, aby ho vypli, ale... Nemal ani port, myslím, že reálno, tam ako neprišiel včas ani na to, aby tam ten slow catcher pravdepodobne dal, no a tým pádom môžu oči pokračovať ďalej zas a znova ten timing dané, on už má ten Kiras dostavaný, ďalších 1000 goldov k tomu X znova, ten buybackoval pred chvíľkou, ale bude to musieť teraz držať Jerex, tam ale pravdepodobne padne, on mu to vráti HPčka z toho soulcatchera, ale už to stačí nebude. 50 sekúnd bude mŕtvy, každopádne X znova, tam držia, to nedá. Ano, nakoniec stihol popnú to BKB, ešte tam drží, damage tam neexistuje pre PSGLGD a ešte to bude otočka. Tak toto je totálny brutál Savage Rekt, Ana pokračuje ďalej, už tam od teammateov dostávajú nejaké tie typy. Už mu končí ulti, už by mohli ísť back, ale... Už by ako mohol byť čas na to ísť back. Tam ako on hlavne ešte toto účko, pomocou ktorého prežil, to bolo to 17-kové účko furt a počas toho posledného killu dostal ten level 18, čo znamená, že to bude ďalší power spike za dva levely, bude mať ready ešte aj ten level 20 s tým 40% klívom a bude to viac menej taký rýchlejšie sekajúci Sven. No. Takže tam ako PSGLGD momentálne 13 000 goldov behind, čo ako tým, ktorý hrá proti Alchemistovi, väčšinou ako je behind na tie goldy, čo si budeme ako nahovárať, ale 13 000 v 20. minúte. XPčka, 12 000 takisto pre OG. A ešte k tomu, tam teraz budú byť ďalšie bounty runy, pre ktoré majú podľa mňa zatiaľ lepšiu position OG, aj keď maybe to chce na vrchu zabezpečiť, tam zabezpečí minimálne jednu tú runu, ale Seb má spodné dve. A ešte hlavne ho Notail bude môcť doportiť naspäť, to je proste pozičný play, ktorý jednoznačne benefituje tým OG. Topson, ten tam ešte dohodil pekne FI a k tomu do toho double charge od Derexa. Tam sa chudáci nemali absolútne ako prebudiť ich znova. Bude ďalšia obeť, ktorého tam Notail. Teraz akurát vyhantí za 6 sekúnd, budú
budu mať rady ešte ten Charge of Darkness, nakoniec sa tu sice Ana zastunuje, ale chudák ich znova ten. Ten to má spočítané už dávno, ten vie, čo následuje, no a Ana môže ísť pushovať high ground. Tam teraz budú musieť defovať PSG LGD s Chalice'om, ktorý nemá ani jeden Spirit Vessel Charge. Čerech ten ho dokonca bude vyhádať až úplne do fontány, pretože si je vedomý toho, že on tam nemá ten Blink Dagger, kde každú jednu sekundu, čo tam teraz získajú, sú viac menej úplne free raxy pre Team OG, ktorí v 21. minúte totálne dehonestujú zatiaľ. Okay. Team PSG OG Didane, toto je úplne brutál, Savage a Rek. Teďkom koupí hot, ok, Hana jde hotko. A je to přesně jak jsme říkali, buď to bude 20 minut, nebo to bude 80, ale tady Alche za 20 minut to zničí asi. Tam jako s tím hotkem ho nemůžou zabít, jako jak mu teďkom doletí. No, už tam tak... má 1036 gold per minute momentálně, jako v 21. to je celku slušné, musím povedat, to je celku slušné. Nám oproti tomu sice chcú s tými midaskami farmiť, ale teraz ich ty midasky viac menej úplně ale brutálně prostě zpomalují, protože oni sice si mysleli, že tam budou mať čas na to, aby ty midasky sa zaplatili sami za seba, že jo, aby tam mali nějakou tu farmu, aby scalovali s pomocou toho alchemistu, ale absolutně nepočítali s tým, že Ana bude takýto tučný, on má hotcore ty prostě. 21. s BK-bom, rádlom a tam jako já nevidím, jako ho můžu zabít, jako tam. Ana nevypíná rádlo, to si pak promluvíme po hře. Tam mu to už napíše, teraz o Thompson skáče dozadu, vypína FY, ano, Ana už jde do toho, přijde tam vola, která sice trafí iba maybe ho, ale to úplně stačí, oni jsou si vědomí toho, že každý ten jeden kill je pro nich obrovská věc, Ana má popnutou tu formu, ještě pomocou něj bude chceť možno jít fightit ďalej, Jerex ten teraz nabejtil minimálně, aspoň ten Hammer Thompson naskočí, vypne X znovu, úplně zkušeně tam teraz fakt nemají PSG, LGD, absolutně nádej jako defovat tento celý fight, Chalice, ten by potřeboval ještě 7 kill do Degru, ale ten ani nedostává. Ano, Alchemist, který skončil s 1086 GPM, totálně zrektil celý tým PSG LGD. Tam jako dané absolutně, ale absolutně nie je o čom. Crowd goes wild takzvaně, podle mě. Ako hlavne sme chceli dané tu BO3, že jo, celú sériu sme chceli, samozrejme celú BO3 a dočkali sme sa jej, pretože budeme mať game free, budeme mať tú rozhodujúcu hru, ku ktorej sa za chvíľku dostaneme. MVP asi netreba úplne označovať, pretože... Tak to teda... celý ten OG drive je MVP proste a na to zahral tak, jak měl. Neměl to moc těžký, když ho jenom tým nechal farmit, to si budem na druhou stranu. A jako midasky se moc nezaplatili, ani ten Vessel se nezaplatil, insinuje, prostě neměli ani jednu blinku, nemohli jak rozjet fight a Ana tam na ně skákal se Surgem, nebo skákal, tam doběh, když máš Surge, tak nemusíš ani mít díku, koupil hotko a běžíš. PSG LGD mali jakoby papírovo gameplay na to, jako counterovat toho alchemistu, že tam budou mít úplně Spirit Vessel, že tam budou mít prostě ty Veily na ten bonusový magic damage, jo, že tam budou mít ty dva farming corey, které s tou midaskou se fakt jako dostanou na nějaký ten OK, povedzme even matchup k tomu alchemistovi, ale Ana jim vysvětlil, že tak toto neprebieha. Že za 20 minut to nestihnou. Že za 20 minut kluci dofarmili sice tu midasku a dva bracery, ale on už bohužel mal hotko, BKB, Kiras, a rádlo ready ještě s tou fejskou, takže tam nebola absolutně nádej pre PSG LGD jako vyhrát tuto druhou hru a tým pádom tam máme samozřejmě rozhodnuté 1-1 a predávám slovo našemu gosu panelu nado mnou. No jako krásně jsi nám to analyzoval, teda děkujeme. Hele, docela zbyteční, ne vlastně? No jako jo, jako on, samozřejmě všechny tyhle ty věci, co jsem chtěl říct já, že jo, řekl už Cirka z mých poznámek přečetl, takže